Dané, má vstřelený gól v derby přece jen o něco větší hodnotu? tak já ty góly, já jsem rád za každý gól, že to je v derby taková třešnička a že jsme to prostě dneska zvládli, tak já si myslím, že celý zápas jsme to tak nějak v Pardubice jsme tam tlačili ke konci prvního poločasu a věřili jsme, že ten gól dáme nebo dva a to je prostě třešnička, že jsme to vyhráli a skončilo to 2-0. Na první dobrou to vypadalo, že možná budete hned střílet. Věděl jste vy sám, že budete zasekávat? Měl jsem tam první myšlenku, že budu hned střílet, ale podjela mi vlastně i stojná noha, že jo, takže vzal jsem si to na svoji levačku a pak ještě jeden pohyb jsem si udělal, protože tam vlastně hráč na to reagoval, tak jsem si to ještě jednou vzal doleva a pak už jsem viděl, že to budu obalovat na zadní tyč a vyšlo to, takže super. Na první jarní výhru jste si museli nějakou dobu počkat, ale hádám, že nemohla přijít v lepším zápase a proti lepšímu soupeři. Tak my to víme, je to pro nás i celý tady ten region, je tady velká rivalita, že jo, Pardubice, Hradec, takže my jsme rádi, že přišlo dneska tolik lidí a že jsme jim prostě mohli udělat radost, že tady můžeme spolu oslavit teďka výhru v derby a teďka jdem na Spartu a další zápas nás čeká, věřím, že budem pokračovat tady v tom. Jak jste říkal, jdete na Spartu, ale přece jenom není čas i na menší oslavu. Tak samozřejmě teďka s klukama v kabině. Můžeme si to nějak oslavit, že jo, ale jak říkám, už to je vlastně historie, že jo, takže teďka už se soustředíme na další kola, protože my ty body potřebujeme, víme to všichni moc dobře a věřím, že tady ta výhra nás nějak odrazí do nějakých vlastně cest tam, kam bychom chtěli bychom v tom středu tabulky zůstat a věřím, že nám to pomůže. Díky moc, gratuluju. Taky děkuju.